Čau, vítej zas u mě v kuchyni. Je 20. prosince, předvečer zimního slunovratu, největšího svátku Slovanů, nebo jednoho ze dvou největších svátků Slovanů. A já si dneska k tomu zimnímu slunovratu udělám husu. Ta husa má 4,5 kg, takže ji jenom teď očistím, osolím a dám do lednice, protože pect ji budu až 21. prosince, teda zítra ráno. A k té huse si chci udělat staročeský houskový knedlík. Na ten staročeský houskový knedlík hrubá mouka, nakrájená houska, na kostičky dvě housky, jedno vejce, půl kostky droždí a mlíko. Samozřejmě sůl, to je tady. No a k tomu knedlíku a k té huse si udělám červený zelí. Červený zelí bude na cibulce, na škvarkách ze špeku. Tenhle ten špek se nakrájí na kostičky, dá se vypražit na pánev, až zůstanou škvarky, tak na ty škvarky se potom položí najemno nakrájená cibule a najemno nakrájený zelí. Tak se do něj kápne trošku citronový šťávy a podleje se to červeným vínem. Ta husa se samozřejmě osolí a okmínuje. Nechá se přes noc v chladném místě, může to být na verandě, někde v nějakém kvelbu, může to být v lednici, záleží, kde máte místo, a potom nad ránem se dává pect. Husa je opucovaná, trošku jsem ji vykostil, ukážu ti pekáč, sundal jsem jí ty ledky, tady je sádlo vymoupnutý, tady je z krku uříznuto a to všechno dám pect. Abych nemusel dávat mřížku pod tu husu, tak si ji takhle položím na ty ledky. Tak, zevnitř je husa nasolená, teď ji nasolím zvenku. Lepší je takhle kamenná sůl čerstvě mletá na tu husu, když je to na noc, ne tu kuchyňskou posypovku s jodem, jo, ta se rozkládá a tam je nebezpečí toho, že to bude potom přesolený. No a jak jsem ji otočil, tak ji nasolím na tom hrbu. Tady vidí, že se do toho pekáče moc nevejde a to je prakticky asi největší velikost pekáče běžního do domácí trouby. Jo. 7 hodin ráno 21. prosince. Já jsem musel v 5 vylézt a husu vyndat z lednice, aby se nám trošku rozvlažila, aby nešla do pece úplně studená. Teď teda udělám to, že si pustím troubu na 160 a na husu dám ještě chmín. Takže je trouba puštěná, první hodinku 160 stupňů pod poklopem, druhou hodinu a třetí hodinu 180 pod poklopem, pořád přikrytou. A zbylý dvě hodiny, potom už 200 a otevřenou. Ta husa má 4,5 kg a zhruba tak 4,5 až 5 hodin by se to mělo péct. Teď tu husu otočím. Dám ji prsama nahoru. Připravit v klidu, žádný spěch. Toho kmínu s rozumem, ne moc. Kmínu, když je hodně, tak je to pak nahořký. Jo, my to nechceme mít hořký, my to chceme mít vonavý. No, takhle je kmín. A teď už budu čekat, než se nahřeje trouba. A málem bych zapomněl, jak jsem ještě takový nějaký rozespalý. Musím tam dát trošku horký vody. Takže si natočím vodu do konvice trošku. Potřebuji, abych měl horkou vodu na podlití. Ta voda musí být opravdu vařící, nesmí tam být moc. Tak maximálně centimetr v tom pekáči. Jo. Takže já si to takhle přestihuju, ať si to pak můžu zalejit. Když to já už mám připravenou pánev na zelí a ještě nemám ohřátou vodu. Tak. Než se mi tady začne vařit voda, to se v pohodě stihne, než se nahřeje trouba, tak já se začnu věnovat tomu zelí. Co se týče toho zelí, to zelí nakrájím hodně najemno, nebo hodně najemno, nakrájím ho prostě nadrobno a dám ho do osolené vody lehce povařit. Jo, v té osolené vodě by to mělo trošku změknout a jak to v té osolené vodě změkne, tak to potom dám na pánev a už to pojedu s těma škvarečkama, s tou cibulkou.
se mi vaří voda, takže to vypnu. A potřebuji, aby se mi tam pářilo v začátku na tu husu, jo. Tak už jak to bude vypadat. Ještě trošičku můžu zlehka. Ta voda se potom vypeče. A se potom vypáří. Teď si dám teda poklop. No je to jen tak tak, ta husa to je prostě takový dělo, že se to tam skoro nevejde. No, dám to do trouby. Takže husa v troubě. Já si dám vodu vařit v hrnce. Pak tam dám sůl, tak mi to připomeňte. Pořád mě někdo nabádá v tom, abych tu vodu nesolil, když to dávám vařit. Ať to solím, až když se ta voda vaří, tak mi to připomeňte. My dáváme, na to zapomenete. No a já se dám do krájení toho zelí. Asi takhle dva kousky odložím. No je naštěstí malý. Není to žádná velká makovina. Přemýšlím, zakrojím asi takhle. Takže by to mělo jít docela dobře krájet. Tak, na malý kotouč ta cibulka, až se to rozpustí, tak já si do toho dám ten špek vypražit na ty škvarky, jo? Takže ten si jdu ještě teď nakrájet, než se mi rozpustí to sádlo. To sádlo na té pánvi už mám rozpuštěný, takže si tam rovnou jdu strčit ten špek. Ať se to hezky vyškvaří. Důležitá věc je, aby se to dělalo pomalu, to sádlo, jo? Ten špek, aby se škvařil. Nesmíte to nakopnout, aby to nejelo moc prudka. Potřebuje, aby pustil. A nám nejde tak ani o to, aby to pustilo tuk, ten špek. Jako nám jde o to, aby hezky zeskovatěl. Jo, aby se prostě udělaly škvarky. Za chvilku, až to bude, tak z toho odeberu to sádlo, když tam bude hodně sádla. Tak ho pak odeberu ven, jo, to tam samozřejmě všechno nenechám. Tak jo, hele, tohle to musím vypnout, protože škvarky už začínají mít barvu, začíná se mi z toho trošku čoudit. Takže teď už jenom točit na pánvi a počkat, až to trošku ochladne. On teď totiž změní chuť tím, že uděláte škvarky, tak tomu změníte chuť. Teď to bude prostě chutná jako škvarky. Kdyby se to tam dalo čistě jako špek, tak to bude chutnat jako špek. Toho sádla odeberu klidně víc, pak si ho tam zase, když tak můžu přidávat podle potřeby, jo. Blbý je, když ho tam necháte hodně, utopíte to na začátku, tak jako pak už se to těžko odebírá, když už to máte cibuli a třeba potom trošku cukru na karamel a tak. Tak hele, tohle to bude ideál. Myslím, že sádla je tam dost i na tu cibulku, takže teď už počkat na zelí. Ale já si tu cibuli můžu dát dělat. To jako nebude žádný problém. Jak vypadá to zelí? To už mi přichází k varu. Ta voda, takže chviličku. A já to vypnu, takže já si strčím tu cibuli do té pánve. Tak ukaž, zase si rozjedeme kotouček. A cibulka do zlatova, jo. Ne na nějakou tmavou barvu, není to guláš, do zlatova. Takže vypnout vodu. Má to těžký uši, má to těžký uši. Ale já to nějak dám. A slejt to zelí. No, když je to trošku okapaný, tak zpátky do mísy s tím. Cibulka už začíná být nazlátlá, takže ještě chviličku. Tak já si připravím víno, ostatní věci mám připravený. A taky je dobrý si kápnout trošku do strojku. Ochutnat se to musí. Jo, nemůžeš prostě tam nalejt, nikdy do jídla nalejt nic, co nepiješ. To je zásada. Takže, přátelé, na vaše zdraví, na zimní slunovrat. Já kápnu trošku do strojku. No. Bych to řekl, že je sušší. Uvidíme. Každopádně je dobrý. A když to chutná mě, tak to bude chutnat i tomu zelí.
Tak jo, hele, cibule barvu, víc bejt nemusí, říkám, není to guláš. Takže teď tam dám cukr, kolik toho cukru, lžíci, asi možná dvě. Tak, to bude stačit. Viděl bych to na jednu velkou polivkovou. Možná, říkám, možná dvě, jednu až dvě lžíce. A teď bych to potřeba nechat rozpustit, aby se mi tam udělal karamel. Trošku tomu pomůžu domů, tomu cukru, tím, že ho zamíchám. Takže kdybych ho nechal ležet na té cibuli, tak to zase bude tak, že se mi bude dělat jenom ta cibulka a ten cukr by se nerozpouštěl, jo? Zdá se, že je to z větší části rozpuštěný, ten cukr. Takže já teďko udělám, už se mi to začíná táhnout za lžíci, už to cítím. Takže já teď udělám to, že tam dám to víno. A udělám to tak, že tam dám decánek, možná dva. Tady si prostě půjčím tady sklínku, naliju si jak naplnej škopek. A už mi stuhnul ten karamel. Bylo to rychlý, rychlejší než jsem si myslel. Chvilička a už je tuhej. A to nevadí, on se rozpustí, jo. Tak jo, karamel je úplně rozpuštěný, takže teďko to osolím, opepřím. Tady tu chvilku třebu, aby se mi ta sůl to rozpustila, dám tam to zelí a přidám tam ještě trošku vína. Začíná se houstnout s tím karamelem. Tak zatím půlku ještě. A dám tam to zelí. Vidíš, jakou to má fantastickou barvu rubínovou. Je úplně skvělý tohleto. To zelí, to bude raketa. To by tě normálně vystřelilo na Mars. Musím postupně. No, se to tam nějak nechce zmestit. To hodně. Ono až se to zdusí, to zelí, a bude úplně hotový, tak bude malý, nebo malý menší, že jo, bude toho míň. A tady v tu chvilku, když vidím, že tam bude málo tuku, musím si dát trošku sádla. Jo, tady by totiž nastal problém, kdybych tam to sádlo nedal, aby se mi to pak začalo chytat. Dodám tam ten zbytek, teď už by se mi to mělo vlézt. No, zamíchám a teď budu mít tak půl hodinky, možná hodinku čas, že to zelí se bude dusit, já ho zaklopím poklicí a než si půjdu dělat knedlík, tak prostě bude času dost. Takže občas to přijdu jenom zkouknout, zamíchat, aby se to nechytlo, abych věděl, že se to dusí, že to zelí pustí vodu teď konečně a samozřejmě budem kontrolovat tu husu, jo. Já se musím pát na hodiny. Ještě asi 20 minut a půjdem jí zkouknout, bude tam hodinku, tak si to pak půjdem podívat. No, teď to určitě ještě osolím, opepřím, to je úplně jasný. Tak, voka ho tam. Tak, zaklapnu to a nechám to dělat. Kontroluju zelí, já si totiž myslím, že je hotový a ochutnám to teda. Takže hele, víno žádný, to je vydušený a zelí bude podle mě měkký. Pokud je hotový, tak ho odstavím, pak ho prohřeju, až bude hotová husička a omastím sádlem z té husy, jo. Ty škvarečky tam, paráda, tak ukaž talířek. To teda ochutnám, jak jsme na tom. Teď si tam zatím nechám založenou. Vypadá to krásně, ne? Má to hezkou barvu, tady jsou ty škvarečky, vidíš? Ty v tom jsou vidět, ty tomu dávají úplně skvělou chuť. No, ale nebudu dávat vůbec nic. Možná to pak lehce přisolím, ale to až dodám sádlo husy. Takže já to vypnu. Stáhnu to dozadu a vyndám husu, podívám se, jak je na tom husa. Když tak jí píchnu, aby pouštěla sádlo a přidám ji na teplotě. Zelí dozadu, nechám ho trošku odkrytý, ať si odpáří husa ven. Ta už bude mít něco za sebou, holka. Tak se podíváme, jak jsme na tom.
se mi to nahoře nechytlo, je to dobře? Krásně, nádherně, hele, jak zní teče to, jak zní teče sádlo. Ukaž vidličku, tady někde pod křídlem bych ji mohl píchnout. Jo, jak to vytejká, to je fantazie. Ti to ukážu na druhé straně. Tady vidíš takhle, jak je ta boule, tady to, je plný sádla. Vidíš, to propíchneš a to sádlo bude vytejkat ven, jo. Já to píchnu ještě takhle na několika místech. Ještě ji nechám takhle, teďkon, dám jí teplotu na 180 a ještě pojede tady tu stranu, hodinku. Jo, za hodinku ji potom otočím. Pak budem sbírat sádlo. Takže zpátky do trouby. Tak, ze 160 na 180 a teď teda hodinka na 180. No a já můžu ji připravovat knedlík zatím, staročeský. Tak a teď teda udělám staročeský kynutej houskovej knedlík. Tady mám rendlík, do něj si dám to mlíko a to mlíko si dám ohřát. Zapomněl jsem asi říct, takže mlíka půl litr. Vysypu si mouku. Tu mouku si osolím, špetkou soli. Dělám důlek a vyklepnu tam vejce. Teď si ho předám sem na hrací plochu a udělám si kvásek. To znamená, dám do toho trošičku cukru, do toho vlažného mlíka. Asi jednu kávovou lžičku, víc ne. A drobím do toho to droždí. Teď ho normálně takhle rukou rozemnu, aby se mi ho spustilo. Tak kvásek se zvedá. No a teď to vyleju teda do té mísy a zadělám ty knedlíky. Teďkon klasika, ručně, volně prodělat knedlík a zadělat těsto. No, knedlík bude trošku prokynutý, je to půl hodinky, nebude to bůh ví jak, ale jo, už to začíná kynout to těsto. Já tam teďkon zapracuju tu housku a zase to nechám dál kynout a půjdu zkontrolovat husu. Knedlíky ty jsou zadělaný, to zase bude kynout a podíváme na tu husu. Ta jede už hodinku na 180. Takže sundat poklop. O, a jsem jí utrh kůži. Sakra, ona se mi připekla. Hele. Ta je rychlá jako blázen. No, už je skoro pečená potvora jedna, jak pospíchá na svět. Tak jo, sádlo pozbíraný, je to plný hrnek, pěkný. Ještě trošičku, už to jde s tou vodou, už to jde s tím výpekem, takže takhle sádlo. A teď se to teda pokusím otočit, já doufám, že ještě není ve stavu na rozpadnutí. I když hnátý už jí pěkně vylejzaj. Potřebuji teďko dostat prsama dolů. Jo, to půjde, je to dobrý. Ještě není úplně měkká, to je dobře. To je na kousek, no ale teď už musí zůstat takhle, už ji nemůžu vrátit. Ohohoho, to je trošku těžký, ještě hezký. Tak, šoknu ji zpátky, má před sebou další hodinku na 180. Těsto je nakynutý, no parádně, ale epesně nadechaný, krása. Takže teď to vytrhnu ven, tady si rovnou podsypu stůl hrubou moukou, rozdělím to zase na 4 kusy a udělám 4 šišky, jo. Kartu, že to budu potřeba podělit. No se to líp dělí a zase to vemu od boka na 4 kusy. Tak, teď když to mám takhle naporcovaný, tak udělám šišky, rovnou je utáhnu a dám je tady na to podsypaný, aby si ještě kynuli. Mezitím se mi začne vařit voda a uvařím knedlík a půjdu zkontrolovat tu husu, protože ta husa bude mít další hodinku na těch 180 a já se na ní budu chtít podívat. Thank you.
Husa ven, po další hoďce, že to vytáhnu, ještě to seberu. A už tam možná půjde bez poklopu, uvidím, jak na tom bude. No to je krása. To je nádhera. Sádla je tady ještě požehnaně. Takže určitě musím sebrat sádlo. Tady píchnu, tam už nic neteče. Tam už je to hotový. Já bych ji potřeboval ještě jednou otočit, ale to už asi nedám. No, ba ne, ještě dám. Ještě je dost tuhá, ale mám takový pocit, když ji otočím, jestli už nebude muset zůstat potom v obráceně. No nic, v první řadě sádlo, pak budu důmat, jestli ji mám otočit. Už je asi úplně všechno. Zase nemůžu všechno vybrat, ještě budu potřebovat do zelí. Takhle to bude akorát. Teď si dám na stranu to sádlo a zkusím tu otočku udělat. Já ukáž, ostrá gymnastika. Doufám, že to půjde, že si to nějak tady nepodělám. No, no, už se trhá. Tady už se trhá vzadu. Ale jo, ještě ji otočím jednou. No, teď už tam schovám i ty kosti, to je dobrý. Zase se mi asi chytnou ty stehna na ten poklop, ale to se nedá svítit. Prostě to bez toho nepůjde, musí ještě jít pod poklopem. Ty krovky ty už jsou úplně rozpečený, sádlo, co tady bylo, to je vypečený všechno. Takže já ji zadekluju a jde tam zpátky. No a má další hodinku před sebou. A pak, když to půjde, tak ji otočím, když to nepůjde, tak už pojede hodinku bez poklopu. Ale teď ještě hodinku. Vaří se voda. Tak já tam šupnu dvě šídy a zase se budou vařit na nějakých těch 13 minut, jo? Jsou menší, tak 13 minut bude v pohodě. Nechal jsem ty knedla odpářit. Teď si teda jeden dám na stranu, namočím si niť a nakrájím to. To tady zase rozhodím, aby bylo vidět, že ty knedle jsou krásně vařený. Jo? Nádherně nadýchaný knedlík, podívej se. To je úplně pohádka, co na to říkáš? To je úplně sen. A jdem tu husu vytáhnout, potřebuji se na ní podívat. Měla by mít před sebou ještě hodinku, ale podle toho, jak voní, tak už asi ne. Už asi ne. Tak uka. Jo, haha, tak tady je pečíno. Ta je hotová, podívej se, ta se normálně rozvalila od kosti. To je neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Docela to šlo rychle. Myslel jsem si, že ještě hodinku dá, toto samozřejmě už neotočím, to je jasný. To nemá asi cenu ani zkoušet, jestli je to hotový. Ta je jako dort, ta je jako peří. Zkusil bych ji otočit, ale nevím, jestli budu takový hrdina, jestli to zvládnu. Já mám takový strach, že to se rozpadne, to se neunese. Nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat. Chtěl bych, strašně bych chtěl, protože ty prsa by potřebovaly upec ještě z druhé strany, ale... Ty vole, to se rozsype, to se rozsype, to není šance. To ještě na mě zasyčela jako had, už se rozpadla. Už jsem jí roztrh kobylu. No nic, tak ji nebudu týrat. Nechám to takhle, jak to je. Stlumím troubu, jdu dotáhnout zelí a budeme dávat na talíř. Jo, a když to mám takhle venku, ještě si musím nabrat sádlo do toho zelí. Takový dvě, tři nabírají minimálně, do toho zelí musí přijít. Zelíčko musí být taky mastný. No, hele, paráda. Já jdu teda dotáhnout zelí, jdu ho prohřát, knedlíky jsou hotový. Toto už dám do pece, jenom takhle odkrytý, to už nemá cenu přikrývat. Za chviličku budeme sázet do šachty. To zelí potřebuju ochutnat. A
ještě možná bude potřeba dosolit. Tak to je to studený, ale to nevá, to okoštuju a uvidím. Jo, trošku soli. Je tam báječně to víno, ty škvárečky, ale jsou to ještě chce. A dám i trošku pepřu, když jsem tady v tom. To by mohlo stačit. Teď už teda jenom, jak se nahřeje zelí a budu dávat do šachty. Tak jo, zamíchám to, myslím, že zelí je ohřátý. Určitě, už to šumí. Takže já ho vypnu, vyndám husičku a jdu si to nasypat na talíř. Je to akorát. Tak, pojď ven. Krásná barvička. Tak, podívej se na to. Kožíšek krásný. Takhle rozpečená husička na zimní slunovrat. Úplná paráda. No a je čas si to tam teda naložit. Vemu si to prso, když to z toho vypadlo. To úplně vyzývá, abych si ho vzal. Tak a je dobojováno, je hotovo. Takhle epesně rozpečená vypadá husa na zimní slunovrat. Husa zimního slunovratu. S červeným zelím, se škvarkama, s červeným vínem. Škvarky jsou udělané ze špeku uzeného. A k tomu staročeský houskový knedlík kynutej. Já jsem rád, že jste video zase dokoukali až sem. Odebírejte můj kanál, sdílejte můj kanál, lajkujte. Kdo nemáte odběr, tak si tady dejte odběr, dejte si zvoneček, abyste dostali upozornění, až zase udělám nějakou takovou derochtu, co uvařím, upeču nebo ugrinuju. A jestli máte někdo cestu kolem, protože je zimní slunovrat, tak pojďte, pojďte si dát se mnou, pojďte si se mnou sednout k jednomu ohni. A když nejdete kolem, tak si takový dobrý jídlo udělejte. Já bych vám k tomu zimnímu slunovratu chtěl všem popřát příjemné prožití toho slunovratu a všechno nejlepší zase do dalšího období, než přijde letní slunovrat, aby se vám všechno dařilo. Vám, co slavíte Štědrý den nebo jiný svátky, Nový rok, tak vám přeju všechno nejlepší do nového roku, hodně štěstí, zdraví a spokojenosti. No a už to nebudu dál protahovat, jednoznačně do toho musím letět. Vemu si to samozřejmě ke stolu, ale jenom ti ukážu, hele, ty prsa, jak jsou rozpečený, jo, to je úplný dort. Takže ochutnám trošku zelí, kousek prsou a jdu ke stolu. No, to je skvělý. To nic, já už musím mazat. Já ještě jsem zapomněl. Ještě si na vás musím připít, musím si připít na vaše zdraví a na zdraví všech okolo. Samozřejmě taky na svoje. Takže si kápnu trošku toho červeného nektaru. Takže na vaše zdraví, na Merlatovic, na Husičkovic a na moje. Výborný vínko, jdu s tím ke stolu. Tak zatím čau.